Dámy a pánové, naším dalším hostem je Robert Zlocha. Pan Zlocha má zajímavý příběh, protože byl vlastně finančník, že jo, manažer finanční. Pracoval pro velké firmy, velké rozpočty. Pak začal mít problémy zdravotní. No, už trošku předtím, ale oni, trošku... oni se tam rozvinuli. Rozvinuli, z práce vlastně. A, úplně z práce ne, ale... No, oni začali daleko, daleko dřív a postupně se zhoršovali. A při té práci se ještě zhoršili víc. Zhoršili víc. A vy jste teda v rámci vlastně nějaký rekonvalescence, nebo jak to nazvat? Dá se říct. Jsi našel nový obor, přesně, u kterého jste zůstal a který dneska děláte naplno. Mm-hmm. Nebo mě opravte, jestli to říkám tak, špatně. Přesně. A to je cvičení psů. Mm-hmm. Ale vy cvičíte psy pro lidi, že jo? Mm-hmm. To znamená, já když vám dám psa svýho a řeknu, jaký mám s ním problémy nebo něco, tak vy se pokusíte... Vás vytrénovat, aby to fungovalo. No, ale já jsem si sem nechal přivíct dva psy. To jste mě překvapil teda hodně. No ne, takže si vyzkoušíme to cvičení, protože já jsem na tom jako ty psy. Mm-hmm. Oni mě neznají, já je neznám. Mm-hmm. Ale můžeme to využít tomu, že si můžeme ukázat některé ty metody, které fungují na psy. Což může být těžký. Protože ideálně by tady měl mít majitel a no, měl bych vědět něco o tom pejskovi, měl bych vědět, jaká je motivace. Já vám řeknu, jak se jmenujou. Perfektní. Podívejte, tadyhle jde první, to je Anděla. To je Anděla, bostonský teriér. Ahoj, Anděla. To je Anděla. Tady máme pamlsky, ty. Zdar. To je Anděla. Anděla, podívejte, Anděla má mindráky z velkých psů, což je trauma velkého množství malých psů, že jo? Mhm, přesně tak. Že řvou na ty velký. Dá se to odnaučit nějak? Dá, nebo se to dá zlepšit. Jo? Mm-hmm. A jak se to dělá? No, záleží, proč to ten pes dělá. Většinou to dělá z nějaké nejistoty nebo ze strachu. Promiňte, a... já jí dám piškot, aby věděla, že jsem pán. A... Můžu taky jeden. Vám ho budu dávat druhou rukou. Super. No a druhej... Já si tady budu uplácet pomaličky, no, a druhej... aby fungovala líp se mnou než s váma. Jo, takhle, tak si zatím skorumpujte. Dobře. A tady máte piškotky a druhý je Balu. Aha. To je staforčírský bulteriér. Mhm. Ten je horší, ale... Aha. Jo. Ten vypadá jako neposlušný už od pohledu. Tak, když tak... Znají se? A teďko u toho vám nebudu dávat žádnou charakter. Počkejte, neházejte mu to takhle. Tomu dám piškoty já. Pojď sem, Baluna. No. No tak, podívejte, řekněte mi... No tak, ale ten vypadá, že nežral vůbec. No. Jo, to vůbec nebere jako úplatek, ale jako pomoc v nouzi. No, ale tak... Než bychom si měli říct, co je takový základní nedostatek, třeba když se dávají pamlsky. Jo, a většinou to, že třeba jak jste dával ten pamlsek, tak ten pejsek už vlastně skákal. No. Takže byl odměněný za co? Za to, že skákal vlastně. No za to, že přišel do pořadu. Jako. Do pořadu a skákal. Vyskakuje si u vás v pořadu. No. No, no dobře, já jsem rád, že tady lidi vyskakují a zvířata no, tak je to fajn, potom to odměnit. Tak za tomu dáme ještě jeden. A za to, že jsi vyskakal. No tak nechce. Pojď, no jasně. Hodnej, ano, hodnej. On je asi nějak vědecky založený, no. Ano, ano. A tak. Dobře, takže to byla chyba, jakože si vyskakuje. Nemusí to být. Záleží na tom, co od toho pejska chcete. Pokud vám to skákání nevadí, tak ho klidně můžete odměnit. A pokud vám to vadí, že vám pes skáče, já nevím, na nohy, na stůl, když ho odměňujete, tak potom je to problém. Dobře, a neměli byste to odměňovat. A teď tady třeba Anděla. No. Tak zkusíme třeba. Andělo, sedni. Tak, nesedne, můžu ukázat takhle třeba pamlskem a otázka, jestli sedne, super, výborný. Teďka se odměnil za to, že vlastně sedne. To každý sednutí bude piškot, jak. No, na začátku... A na začátku je ideální to odměnovat vždy. No ne, tak ona to má tak vzadu, že si sednou musí, že jo, aby to dostala. Jasně, a potom můžu dát třeba jenom gesto rukou. Jo, jenom jo. Teďka jsou dva pejskové tady a vždycky, když začínám nějaký učení, tak začínám... Já dám Balu a vybe, ten je na nervy. Super. A vypadá to, že Balu potřebuje dva pytle teďko rychle. Tak. No, ale dobře, takže
No, jenom vás přeruším. Na začátku je dobrý, když ty pejskové jsou zvlášť a naučí se to chování, i ten majitel se to naučí. A potom je třeba spojíme s tím druhým pejskem. A vy jste se ptal na ten pamlsek. Tam bych začal klidně přes pamlsek, který je nad hlavou pejska. Ten pejsek zakloní tu hlavu v tu chvíli, že si sedne spíš. No a potom můžu dát jenom gesto, že dám takhle. A když ten pejsek se na to bude dívat, když to bude znát dobře, teďka přemýšlí. Super, výborně, to je ono. Takže potom už ukážu jenom gesto. A jak umí gesto, tak předto předřadím slovo. Řeknu třeba sedni a ona, co to je sedni? A ukážu to ruku a ona si to spojí. No a máte to tady. No. Jo? Kdyby jsi to naučil, že ten pamlsek třeba dostane, když bude sedět, nebo když bude všema čtyřma na zemi, to si můžete vybrat kritérium, který chcete. Pojďte se, mám pamlsek. No. Teďka ono sněží trošku, omlouvám se, tak a on skáče a teďka nic nedostane. Přemýšlí, super, výborně. A dostane odměnu, takže zjistí, že... A to by se dalo dělat i s lidma tohle, co přesně? Říkáte. No jasně. Výborně, jo? A už jak sedí. By to rychle udělat. Počkejte, já taky udělám. Já taky budu dejte dělat machra. Takhle nad hlavu a čekejte, tak. Počkejte. A odměna. Výborně. Super. No, ale skáče. No, ale teďka... Každý ten cvik, v tom se často chybuje, má kritéria. A lidi myslí, že sedně, že pes sedne a tím to končí. Promiňte, Anděla je úplně vedle, že krmíme jenom tady. Jo, se omlouvám, tak počkejte. Ať je to férový, dáme obou. Tak, Balu ten už je zvyklý od vás, ten skáče, že jo? Jasně. Tak, super. Anděla, super, Anděla je úplně rozhozená, sedá si, jak to jde. Kulka. No, ale promiňte, já jsem vám skočil do řeči. No a ty kritéria. Lidi většinou myslí, nebo přijdou a říkají, no můj pes umí, sedni, lehni. A nebo třeba gnoze a tak dále. Ale co to znamená to sedni? Pro ně je sedni, že řeknou sedni, pes sedne a odejde. To je celý. No, dostane pamlsek, odejde. Pro mě sedni má nějaký kritéria. A to může být, že řeknu sedni a vydrží tam třeba půl minuty, nebo můžu odejít třeba na 10 metrů, nebo řeknu sedni, rozhodím pamlsky a ten pes v klidu sedí. Ano. To znamená, při každém cviku, při všem, co dělám, vlastně si určuju nějaké kritéria a ty rozvíjím. Ano. No tak já měl boxera 13 let. No. A on byl jako bratr. Mm-hmm. Já jsem měl ve vlaku a on musel být v chodbě tam u Myslím? Dveří. A on tam byl, já byl v kupe, jenom jsme na sebe tak mávali. Super. Ale pak jsem měl třeba na cvičáku problém. Čili to asi taky udělám toho machra jednou tady. Výborně. No super. A... No a pak jsem byl na cvičáku, kde jsme trénovali odložení. Uh-huh. A on usnul. Aha. Když zůstal. A oni mě řekli, že ten pes je debilní a já taky. Uh-huh. Že se mu jedno a že tam ty ovčáci koukali, kam pán jde a on spal. Uh-huh. Věděl, že když ho někde nechám, že přijdu. A já jsem říkal, on má ke mně naprostou důvěru, jak k němu taky. To skvělý. Ale oni nám řekli, že on má být vynervovaný, kam já jdu a jestli se vrátím. Já jsem říkal, on ví, že se vrátím, proto spí. Uh-huh. Co si o tom myslíte? Já myslím, že skvělý. Že jo? Mně se to líbí. Bylo ale záleží, co vy od toho psa chcete. Pokud chci klidnýho psa a vidím, že když jsem s ním, on si lehne, spí, no tak je to skvělý přece. No když chci aktivního psa, tak potom bych spíš podporoval právě tu aktivitu, to, že bude něco dělat. Ten Balu vypadá, že je nějaký úplně hladový. Ale jsi to vytrénoval normálně? Ne, ne, tak to si to prohrál. Počkejte, Výborně. Já myslím, vy jste se minul povoláním. Ale vy jste trénoval ale... kdysi už tady byl kdysi host pejské. Jo, ale je milý to Anděli. Taky. No jasně, tak to jsem tady já. No. A mě. Tu spravedlnost, abych udržoval. Ale, no a pak jsou takový ty speciální výcviky, jako mají ty lidi, ty psi pro slepce a tak dále, jak to už vyžaduje úplně speciální výcvik, ne? Je to podobné to, co dělám já, jenom vlastně učíte jiný chování, to znamená, no, budu učit třeba to, aby pejsek se zastavoval automaticky na obrubníci s tím člověkem. No jak ho to naučíte? A vlastně hrozně jednoduše. A můžu to ukázat s jedním pejskem, pokud jednou... Vemte si, koho chcete. Hele, Balu je víc na žrádlo, tak to půjde rychlejc. A kdo by podržel Andělku? Já, super. Ne. Anděla je vyplašená. Ježiš, promiň. Ne, ona se vás bojí, Danieli. Ona pozná dobrý lidi, no. Jo, proto od vás utíká, myslíte. Kdy za náma? Půjdeš za námi, prosím? A já to vyzkouším a potom si to, když to vyzkoušíte vy. Tak dobře. A tak si tak, řekneme... Tak, já jsem pamlsky nějaký tady do kapsy. Jo, ta šla pryč. No. Tak, mám vodítko. Ta šla pryč, hele. Tak, a představte si, že to... Máme na to talent. To je... Úděrka malá. Představte si, že tohle je obrubník. Jo? Tak. Tohle. Tohle je obrubník. No, no. To je celkem regulární obrubník. Jo, to je... Tak, přijdu, postavím se před pejska, odměním ho. Ano. Udělám maličkej krůček dozadu, jenom přinesu váhu. Počkám se, až se uklidní. Vrátím se, odměním. Jdu zase trošku dál. Odměním. Jdu zase trošku dál. Já tohle dělám 2-3 dny. Tak, přesně. A po třech dnech... Super. Tak, vrátím. Po třech dnech jdu domů. Super, odměním. Výborně. Tak, udělám maličkej krůček od něho pryč. Odměním.
Super. Výborně, ty jsi šikulka. No, šikulka. Zase krůček. Počkejte, já si vytvářím ten základ. Jo, odměním. No, pak udám větší krůček. Super, odměním. A všimněte si, že mu neříkám žádný povel. Tím důvodem je, víte, už se bojí obrubníků, už od nich odchází. Jo, já myslím, že on si vůbec nevšim, že děláte ty pohyby. Za chvíličku uvidíte. Jo. Možná, nevím. Ne, já nemám, obrubník je tady. Tak, výborně. Odměním. Jdu zase trošku dál. Výborně, to je ono, super. A postupně neříkám mu povel z toho důvodu, aby věděl, že tím povelem, tím signálem vrátím zpátky, pojď, neodměním, super. Udám zase krůček pryč, tak, vrátím. No to mě maličký krůček pryč. Výborně, to je ono. Podařilo se to, zase malej krůček pryč. Jo, to je ono, výborně. Zase malej krůček pryč, výborně. Zkuste jít domů teďko. No, a to je to kritérium. Jo, to je to kritérium. Začíná 1,25 m. Domov, to je velký skok. Ale vysvětlil jste mi to dobře. Už tomu rozumím. Ježiš. Jste fakt dobrý. No, ale postupně bych přidával, že se otáčím zády, postupně prostě obíhá to těžší. U vás je vidět, vy jste se proto narodil, doslova. I ty pohyby a nemyslím to. Nemyslím si. Naopak si nemyslím, že mám nějaký velký talent. Já myslím, že jo. Všechno to je takový jako... Tohle to vlastně ono, často lidi vnímají trenéra psů jako někoho, a že to je nějaký zaříkávač. To je totální blbost. Ne zaříkávač, ale ne. Máte takový... Ne. Ono je to řemeslo. Jo? Jo. Jenom chci říct, že to je vlastně řemeslo, že vlastně něco, co se můžete naučit. Jak se můžete naučit? Ne, ale ty pohyby vaše a to všechno. A víte, jak jsem byl na začátku dřevěnej? To se všechno postupně, jak to člověk dá každý den. Jo. Tak jste vždycky tak skvěle moderoval jako teďka. Hm. Vy, kdybyste byl pejsek na tréninku, přijete a řekl, hele, není co trénovat, ten je dokonalej. No, já bych byl Balú. By the way, já taky stříhám ušima. Taky stříháte? To není náhoda. To není možný. Taky. Je to na vás, na ušima. No, Hanko, tak kdybyste ukázala. No nic, ani ťuk. To je ta genderová nerovnost právě, jak jste se o tom bavili. Zase jsme u toho. Hele, to nebude jenom genderová. Jaká jako? Ne, tak tohle to, ale jak jste to předváděl, člověk to na tom výborně pochopí. A vy to děláte jak dlouho? 4-5 let. 4-5 let. A vy už se nevrátíte nikdy k těm financím? Ne. Ne? Ze dvou důvodů. První je zdravotní, protože ty oči se nezlepšily, jak kdyby mám lepší prostředí kolem sebe, takže tolik nebolí. A vy jste měl problém zářivky, monitory a tohle jako? A o, syndrom suchého oka, takže vlastně syndrom jako... Suchého... Přesně tak, jako očí, ale on se říká syndrom suchého oka, jsou to obě oči. To má Daniel před pořadem. No. Ne. Proto on si to proplachuje. Štěstí ne. No, takže to je jeden důvod a za druhé je, i když ta banka mě bavila, a tak vlastně tohle z toho mě naplňuje ještě víc. Daleko. Takže už bych se nevrátil. Právě se mi kolegové ptali, že jestli bych se vrátil, kdyby se ty oči zlepšily, a už jsem říkal ne, že už bych nešel zpátky, že tohle je fakt něco, co bych si dokázal představit dělat do konce života. Takže jste se potkal s tou svou profesí zcela nečekaně. Úplnou náhodou, dá se říct. Jako kdyby nebylo těch očí, tak vlastně ono je to dary prokletí, že dar, protože mě to přivedlo k něčemu, co jsem zjistil, že mě baví daleko víc. Daleko prokletí víc. V tom, že vás to pořád trápí a bolí, že? A pořád vás to trápí? Jo. Ale je to lepší, než v té bance pod těma zářivkama, protože teďka pracuji většinou buď na cvičebně, kde mám koupený své speciální světla, které jsou příjemné, anebo pracuji venku, případně mám sluneční brýle, takže je to vlastně daleko lepší prostředí. Prostředí. A kolik cvičíte psů? Jako tak jsou takový turnusy nebo jako... Ne, já cvičím víceméně, no primárně mám individuální lekce, to znamená a denně mám třeba někdy, já nevím, třeba 4-5-6 lekcí. Aha. A každý den. Ale když jsi se mýval třeba 10 lekcí, 12 denně i víkendy. Pane, jo, opravdu, a pak jsem šel k vyhoření a potom jsem šel takhle, že vlastně jako mým lekcí a radši se cítit líp a být víc v pohodě. Ale je to krásný a obdivuhodný. No já to zbožňuju. Já se vám nedivím. Robert Zlocha! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stranu a mějte se krásně.